Tak jo, jdeme na kuchání. Prosím, mají to sundej. Bažanta. No, na kuchání bažanta. A sníkání. Dělavička je volná. Otevříme. No to asi káka. Káka, já jsem bažán. Já jsem byl bažán. Roztáhneme nožky. Co to bude? Já to nechci vidět. A co říkala, tady ho mám nožky? No, tam no. Určitě jo. No já nevím, tam no. Jo, ale ono to čele. Oni to asi říkali řezník. Chudák. No, není to chudák, ale neříkej to furt. Když budeš fokusovat stehno, tak... Já jsem opíchla. Mám tady nějakou kukuřici, co je dole. Vidíš to, netoč to. Počkej, já musím blíž. A jak to mám dělat u toho krku? No to u toho krku. Tady máme kukuřici, jsme papali, Já jsem mu prořízla krk. tu hlavu odřízl. Až potom, ale. Povídej. Porád. Ty, hele, mám normálně jednu celá nová kukuřici. Vidíš to? Máš to natočený? Mám. Jak to bylo dělat? Tady u toho křídlo první. No, křídlo. Stehno. Křídlo. Ne, stehno. Tak stehno. A tebe to musíš odříznout, to stehno víš. Takže to takhle předvídal. No, tak ještě to smáli. Jo. Můžu si říct rukavice. Měla. Je podám, no. A teď už ne, tak bych si říkala. Tady to umoc. No. To se polomil. Jako když ti komuláš to ohni. Oj. Aspoň, že se najedu předtím, no. Tady jsem zvyklý na takové život. To je příroda. Já vím. To mu nejde od chupa. Prásk. To nejde, na noha. Takže noha je venku. To pojď trošku blíž. Okay. Nemůžu jít blíž, pojď si takhle. Tady myslím. Tak, tím dáme druhou. Bachat mě nechceš nožem. Tak mi počít tu patku odlomíme a je přinesu do školy ukázat učitelce. No ale jako já budu mít ten referát. Tak mít nebudeš packu, ne? No jako ukážu mi, jak vypadá ta packa, tak ne. Když si o něm napíšeš. No nepíšu, no, a přinesu časy. Když už tak už maminka ti to velí. No, kuchala pekli.